Nazdar bandy, já jsem Steak, vítám vás u nových 20 faktů a dneska se podíváme na úplný idioty v práci. Ne vždycky máte úplně top den, kdy vám to v práci jde od ruky a na ty nejhorší případy se právě teďka podíváme. Jdeme na to. Není nad pořádnou bezpečnost práce. Kámo, chlapi si vždycky poradí, vole, i když mají krátký štafle. To si děláš prdel, ty vole. Takhle, zajímalo by mě, jak to losovali, jestli ten, kdo se vytáhne nejkratší sirku. Nicméně, pokud je tomu v bílém triku přes 30, tak si myslím, že se druhý den nehnul. Si říkám, jestli bych to zvládl taky, protože jako na zádech, když jsem byl předkoněný, mi ještě nikdo nikdy nestal. Což je teda asi dobře. Tady k tomu mám jenom dvě otázky. Za prvý, který dement tam naskládal to dřevo? A za druhý, ten řidič, co to fotí, nikdy neviděl film Nezvratný osud? Kámo, ta druhá kláda tam úplně jen tak jako visí. Tohle je každou chvíli úplně strašný malér. No mě ten film Nezvratný osud teda poznamenal tak, že kdykoliv jedu za kamionem, který veze dříví, tak se ho snažím co nejdřív předjet. Tady mi něco nevychází. Ten řidič musí být docela slušný optimista, když si takhle debilně naloží cihly a pak si vezme ten jeden provázek, takhle to obmotá a řekne, je to dobrý, když bych náhodou ve velké rychlosti najel na retarder, tak ty cihly se ani nehnou. Zase říkám, že tohle by mohl být dobrý plot twist třeba na další díl Nezvratného osudu, protože mi neříkej, vole, že když vlastně zatočíš, tak se ti cihly nevysypou. To musíš mít zase v nějaký korbě naložený, ne? Tady někdo evidentně nenávidí cyklisty. I když jim touhletou cedulí vlastně píše, dejte cyklistům prostor. Možná tím myslel na silnici, aby je pak srazilo auto. Zas na druhou stranu se dívám, kam jinam bys to chtěl dát, když třeba ta tráva je soukromý pozemek. Jo, já už to vidím, vole. Proto to tam je. Ono vzadu na té fotce můžete vidět, že v tom pruhu pro cyklisty jede auto. Tak možná proto, ty vole. OK, tak chápu, jestli na cyklostezce jezdí auta, možná je lepší tam dát tuhletu ceduli a ty cyklisti si to nějak objedou. OK, beru zpátky. Týpek, co dělal tuhletu silnici, nemá rád cyklisty. No tak kámo, za boha by mě na tuhletu cyklostezku nikdo nedostal. Díky tomu zábradlí to možná trošičku vypadá, že ty cyklisty opravdu nikdo nemá rád, protože je to udělaný tak, aby se nedostali dovnitř. A tam ať cyklisti do té řeky popadají. Tohodle plameňáka mám doma. Akorát jsem nikdy neskoušel, jestli dokáže udržet pití. No, tady znám odpověď. To jsem si fakt myslel, že to zvládne, no. Kámo, já to musím doma zkusit, já tomu nevěřím. Vždyť je to kupovaný zvyšek, to přece musí fungovat. Jak vidíte, i budovy mají city a občas se potřebují na rameni druhé budovy vyplakat. No ale teď vážně, nechtěl bych být v ten moment v tomhletom baráku. Ty kráso, vole. Vem si, že seš třeba v obýváku nebo na hajzlu a najednou se to začne tak divně třást a za pár vteřin sedíš takhle a celý barák je spadlej na jinou budovu. No to je fakt, jak to stavěj, ty vole. Počkej, vole, reálně mě zajímá, v jakém je to městě, abych se mu vyhnul. Protože tady to Airbnbčko asi bude trošičku levnější a má to svůj důvod. A pak za druhý mě tady zajímá, co dělali s tím barákem, vole. Jestli se to snažili narovnat, doufám, že ne, nebo jestli to ničili, bořili ze zhora, nebo vlastně, co s tím uděláš prostě. Protože evidentně je to v hodně obydlený části a ten barák jen tak nestrhneš. On se strhne sám. No jako rampa na nejetí tam je, tak na co si chceš stěžovat? Já si myslím, jestli v rámci úspory místa to není nějaký freestylový hřiště pro handicapovaný. Opravdu by mě zajímalo, kterýho umělce tohle napadlo, nebo jak moc člověk na vozejku ublížil tomu, kdo tam maloval tu značku. Hele, já to říkám furt, důležitý je hlavně umět si poradit. Když ti prostě chybí normální štafle, no tak si je udělej. Možná lepší tohle, než to, co už jsem kolikrát viděl, že ty lidi stojí na různých provizorních lešeních, které jsou dělaný z různých dřev a kýblů a takovýchhle věcí. Nicméně tohle je určitě o zlomení nohy. Tak tohle je boží, ty vole. Ježiši, tak sraní pro extroverty, aneb když potřebuješ své vlastní publikum. Zas na druhou stranu není čas ztrácet čas, takže když máš třeba přednášku ve škole a ten profesor si potřebuje odskočit, tak během toho může normálně učit. Kámo, co to je tohle? Za prvý, OK, beru to tak, že by to mohl být třeba sklad jenom pro židle, když bychom vzali, že to není učebna, ale i tak, kdo potřebuje takhle velký záchod. To je první záchod, kde když sedíš, tak tam opravdu uděláš dobrou ozvěnu. Vem si, že někdo prodává byt a řekne ti, no je to 4KK plus K. Co znamená to plus K? No, další kadírna. Nebo trapný. Já se na tohle prostě nemůžu vynadívat. Až budu jednou stavět dům, takhle to tam přesně chci. Vole, tak jasně, že to bude těžký, když se to snaží držet na péru, vole. Ježíš, mě tady napadá takových vtipů, za který by mě podle mě možná smazali celý YouTube. Ne, já to nechci říkat, vole. Ale jo, hovna to řeknu, vole. Myslíte, že kdyby ten náklad byl menší, takže by se dotkli? Ježiši. No zase na druhou, co by ne? Já už jsem viděl týpka, jak si do ní strká vosu. Ježiš, na co to kouká? Já se omlouvám, ale tohle na vás prostě občas vyskočí, když prolejzáte různé stránky. Proč se tady bobhajou, tohle je hrozný. Jaký je vůbec rekord, když něco nesete na pindu, bro?
No Nikos teďka udělal rekord v obývání stromů, tak já si myslím, že bych mohl zkusit tohle, ne? No tak sem by mě opravdu nikdo nedostal. Vemte si, že to máte jenom hlínu, takhle to tam hloubíte a nahoře máte bagr a pod ním normálně pracují lidi, kteří se evidentně v něčem brodí, protože tam ani nemají celý nohy. Hele, já mám jako věci v bucket listu a pak tam nějaký věci nemám. Třeba, že bagr nechce vidět ze spoda. To jsem tam teda přidal teď, ale myslím, že si to tam dáme asi všichni. No tak to si děláš prdel, ne? Tohle je jiný umělec. Kámo, to prostě v práci kurva nemáte dlouhý žebříky. Ty, to si děláš kozy. Takhle, mě by zajímalo, jestli to v té práci už má najetý, protože máš tam určitý množství těch palet a ještě na to si dáš další náklad, na který si stoupneš. To neuděláš náhodou. To musíš mít oskoušený, vole. Takže to nedělá poprvé. Mně se úplně líbí ten moment, když tam nováček přijde do té práce a on mu říká, hele, až budeš mít ty lampy tamhle u toho Lidlu, tak tamhle máme 20 palet, ty si tam naskládej, na to si ještě hoď tamhle tu bednu. Obvaž to strečkou a potom s tím normálně vyjeď a můžeš upravovat lampy. Jo a helmu, na tu se vysér. Asi bych z téhle práce šel pryč. Jestli takhle serou na bezpečnost nechce vidět, tak opravujou vysoký napětí. Já to vole nechápu tohleto, proč to někdo dělá dobrovolně? A že to nikomu nepřijde divný, ty vole. Že prostě ty se chceš ponořit do nějakého kanálu a borec ti řekne, jo, já ti podržím kotníky. A ty s tím souhlasíš. A řekneš, jo, to je v pohodě, vole, klidně mi je podrž. A on jako těma pracovníma rukavicema ti to může kdykoliv uklouznout a on po palici, vole, spadne do nějakého skurveného kanálu, kde jsou hovna, je tam voda. A utopíš se tam. A ten druhý jenom drží a řekne, ups. Tak jsou to magoři tohle. To je Amerika, vole, určitě, no jasně, speed limit 30. VTF. Zas na druhou stranu chápu, oni tam nemají pojištění, takže pokud bys měl do toho spadnout, tak možná lepší umřít, než pak platit účty za nemocnici. Tohle je skvělá reklama. Já bych tam možná radši tu Scarlett Johansson, akorát nevím, jestli bych se pak vyčural. To mi nevychází. Mám otázku, na ten problém byste zavolali instalatéra nebo elektrikáře? Můžete mi to napsat do komentářů. Kamo, co uděláš tak špatně, že ti ze zásuvky teče voda? Ne, já jsem tam jako reálně, vole. Vem si, že tam máš zásuvku a najednou ti z ní začne týct voda. Jak je to možný? Život před tebe dává výzvy a měl by se přijmout. Kámo, já bych na vozejku, tak tohle to reálně vyzkouším, protože hele, vole, upřímně, co horšího se ti může stát, vole. To je hodně černý humor. No ale jako, když se dole rozsekáš, vole, co, skončíš na vozejku, když už tam seš? Stydím za ten vtip. Vem si, že ten řidič prostě dělá Kámo, já bych řidička, možná bych i chtěl, aby se mi tohle někdy stalo. To musí být adrenalin jak prase, když si zapomeneš vyháknout kontejner. Sedíš si v tom kamionu a najednou se začneš zvedat. A já mám tady dotaz jeden. Někdo to musí obsluhovat, ten jeřáb. Toto tomu jeřábníkovi nepřišlo divný, když byl třeba, nevím, v 6 metrech, že za sebou táhne kamion? A co máš udělat teďka? No tak položit ho, vole, co bys měl dělat teďka asi? Hele, já vím, že mě sleduje dost kamionáků. Stává se to, já neříkám, že běžně, jo, ale stává se to určitě. Neříkejte mi, že se to nikomu z českých kamionáků nestalo. Vy určitě znáte nějaký historky, že mi prostě neříkejte, že tenhle týpek byl první. Tady si někdo nespočítal vejšku. Tohle se bude asi drahý, kámo. Každopádně asi bych nebyl úplně nadšený, kdybych spěchal do práce a stalo se to přímo přede mnou. Pokud si myslíš, že máš v práci blbej den, tak se podívej na tuhle fotku a uvědom si, že někdo to musel uklízet. A kámo, to uklízíš jako krumpáčem nebo plamenometem? Jak se ti tohleto vůbec stane? To v tom měl jako piva, který vybouchli tím, že byli v mrazáku, nebo tam někde teče nějaký potrubí, možná ze záchodu. Měl jsi jednu práci, vole, a posral jsi to. Jsem nevěděl, že Starbucks má nástupiště 9 na 3/4. Já bych se ale nedivil, kdyby tam někdo vyjel, protože jestli je tohleto v Americe a někdo do toho narazí autem, tak by je pak mohl kvůli těm cedulím docela dobře žalovat. Někdo opravdu nenávidí děti. Myslíte, že tam tohleto skluzavku udělal Pennywise, aby to měl mnohem jednodušší? Kámo, vem si, že jsi rodič a přivedeš děti na tohleto hřiště. Každopádně na druhou stranu, pokud je fakt serou, tak bys od nich mohl mít na chvíli pokoj. Taky to, když seš ten rodič, se furt na telefonu a říkáš si, kurva, přišli jsme sem tak před půl hodinou a je tu nějaký moc velký klid. Tohle někdo dělal na schvál? Počkej, to si děláš prdel, ne? To opravdu nikomu nepřišlo divný, když ten malíř začal kolem toho umyvadla dělat Supermanův rozkrok. Zas na druhou stranu je fajn si to udělat dobrý s mužem z oceli. Tohle hrozný, ty vole. No, neříkej mi, vole, že tohle to není na schvál. Děkujeme, že pracujete bezpečně a tam o to opřená ještěrka, která by the way, když si všimnete, je dost z boku odřená. Borec má celkem kliku, že netrefil tu televizi, jinak by to měl ještě dražší. OK, tak na tomhle se muselo rozsekat strašně moc lidí. Kámo, to dělal někdo, kdo nenávidí cyklisty. Možná jste si toho nevšimli, ale v té šipce jsou dvě takový velký bílý polokoule. Hej, kámo, tak to tomu člověku mrdá, nebo co? Vole, vem si, že jedeš a říkáš si, jo, šipka dobrý, a najednou tě to úplně rozseká. Hej, to je dobrý natáčet video ve stoje. Já bych tam možná někam nastavil kameru a pak by z toho bylo krásný video plný failů. Jo, to tam dal nějaký youtuber, to mi je jasný, vole. Takhle
Takhle, dámy a pánové, vypadá March v pondělí ráno. Ježíš, to je strašný. Nepřipadá vám to spíš jako Transhomer? Kámo, tady už jenom chybí ta cigareta v té držce. Prostě se ptáš, March, jak se máš? A tohle se ti odpoví. Jo, prdele. Já tady mám takovou jednu technickou, na kterou myslím, že se ptáme asi všichni. Jak se kurva dostaneš do těch dveří? Já si myslím, že to bude rozcvička, protože mi to připomíná takovou scénku z prvního Spidermanského filmu, jak moc tam chytí za zábradlí a pak to tam úplně jako přeskočí kolem té zdi. Tak jako jinak se tam asi dostat nemůžeš. Ale hele, třeba tam jenom skovávají něco před svojí babičkou, která s nima bydlí a do těch dveří se přes to zábradlí prostě nemůže dostat. Takhle, první se dělají schody, pak se dělá zábradlí. Podle mě jim mohlo dojít už to, že když ty schody končí ve zdi, tak tam bude něco špatně. Dámy a pánové, takováhle píčovina, vole. Ale víte, proč to mně přijde jako nejvtipnější fotka tady? Přesně takhle bych to řešil já, vole. To je úplně jasný. Kámo, prostě máš ten lustr moc dlouhej, nějak úplně divně přidělaný, vole, nevím, co to je. A potřebuješ ho trošku zvednout. Co uděláš? Uděláš tam uzlík a dáš do toho tušku. Protože přece, co kdybyste to někdy chtěli dát zase níž, to bys ten uzlík musel rozvazovat. Teď mě nějak došlo, že vlastně ten uzlík tam nezavážeš, protože oba konce jsou nějak velký. A to bílý na té lampě, tak to je vypínač, nebo je to tam jen tak? Borka píše, že nemůže regulovat teplotu vody, protože má jenom 160 cm a ty kohoutky jsou asi ve 2 metrech. Jaký idiot by sakra dával kohoutky do 2 metrů? Hej kámo, what the fuck, ale proč jako? Jako někdo ti dělá koupelnu a řekne si, tak proč bych ty kohoutky měl dávat sem? Co když je dám sem? Jakou to má logiku? Mně stačí, když mě Martě furt připomíná, abych sprchu z vrchu dával aspoň do nějaký výšky, kam dosáhne. A tak třeba to udělá ten přítel, protože většina holek se sprchuje úplně na vařicí vodu a on to pak nedává. A vždycky ho to překvapí, když se pak po ní sprchuje, taky to prostě nastavil a holka si musí zvyknout. Jakou tohle z toho obrázku hrozně trpím. Za prvý, proč to kurva neposunuli? A za druhý, proč je to nakřivo? To nemohli aspoň srovnat, když už to předělávali, teď je to hrozný. Takhle, já bych řekl, že tady by možná pomohl trochu okap. Každopádně, když jdeš po ulici, tak se ti vždycky nepoštěstí projít skrz vodopády. Tenhle obrázek naprosto chápu. Taky to mám rád, když se mi dívá do očí. Teda, když jsem v kruhu a plavu si v bazénu. Já si myslím, že tady něco neštimuje. Takhle to úplně asi být nemá. Tady podle mě někdo zapomněl, co to vlastně znamená bránka a k čemu slouží. Ale jako chápu, máš hezký logo jabka, tak proč to nevyužít? Kámo, já jít po ulici a vidět tam tu branku, tak tím prolezu jenom protože můžu. Ani ne, že bych se tam chtěl dostat. Typický záchody amerických škol. Já doteď nechápu, proč kurva ty dveře dávají tak vysoko. Jako já, když jsem někde v Česku na záchodech a je tam třeba takhle mezera, tak už mi to je nekomfortní. A jasně, tohle je extrém, ale nedovedu si představit, že by bylo normální to fakt mít takhle. Na úrovni spodku té mísy. Tohle je vyloženě záchod pro fajnšmekry, ty vole. Kámo, teď se tam prostě sedíš, sereš a takhle se zdraví s lidma normálně na ně koukáš. No tak tohle se to úplně vylepšilo. Takhle, pro holky, které nejsou znalí chlapských zákonů, takových nepsaných pravidel, pokud stojíte u někoho u mušle, tak se mu na fanfulína opravdu nedíváte. Takže u některých mušlí ani nejsou žádný přepážky. Tohle to podle mě je spíš na to, aby to tam nestříkalo, pokud někdo má blbej proud. Tenhle budík mi dává víc otázek než odpovědí. Za prvý, proč tam není 2 a 4? Za druhý, proč je tam takhle velká 3? A za třetí, proč je trojúhelníkový? A za čtvrtý, kdo by si v dnešní době kupoval takovýhle klasický budík? A to mě zajímá, tyhle, používáte všichni jako budík telefon, nebo je někdo tak old school, že používá takovýhle klasický standardní 100 let starý budík? Jelikož se tam nedá nastavit víc budíků za sebou, tak si myslím, že to moc lidí asi nevyužije. Takhle, mně stačí jeden, ale Marta, když si scrolluje budíkama, tak jich tam má třeba 50. A mě samozřejmě zbudí hnedka ten první. Tohle vám řeknu, jo, hlavně to Martě nikam neposílejte. Martiu zbudí třeba 10. budík, potom se přesune do obýváku a tam jí to, vole, zvoní, ještě když je ve sprše, tak jí hrajou budíky, protože ona je má opravdu třeba plácnu, jo. Od 8 do 10. A už 1,5 hodiny není na telefonu nebo u něj, vole, a furt ty zvoní budíky. A já to furt chodím vypínat a říkám, Maci, můžeš si prosím tě ty budíky nastavovat třeba jenom první půl hodinu? Já si nedovedu představit, jak ona plánuje jako zaspat, kámo. Jestli vstáváš 8, ale si budík ještě na 10, radši. Kdyby náhodou. Já chápu, že občas se stane, že máte třeba bytovku a řeknete si, ty vole, kéž by tady bylo víc bytů. Třeba nějaký penthouse na střeše. Ale myslím, že to asi nemá vypadat takhle. Kámo, ale co to je? Podívej se jako dopředu. A ono to je ve výšce 2 nebo 3 pater. To snad na to nejsou dimenzovaný ty základy, ne? Se ti to zboří celý ten barák za chvilku. A hlavně mně přijde, že to je dělaný z nějakých zbytků, ty vole. Kámo, to je hrozný. Tak tohle to má být nějaký zábavní park pro děti. No takhle, jako je to barevný, je to hezký, akorát ten šnek má totální deprese a podle mě se chce ukončit. Mě by zajímalo, jak se to místo, kde tenhle šnek v depresi je, jmenuje. A jako jestli ty rodiče tam jdou a už to jenom vidějí, říkají si, do prdele, vole. Zase na druhou stranu,
Kdyby existovalo dětské hřiště, kde všechny ty děti jsou v depresi, jak by to asi vypadalo? Jseš na dětském hřišti, který má být symbolem zábavy, běhání, blbostí a teď ty všechny děti tam sedí a úplně... já už si nechci hrát na houpačce, já už jsem si hodně písku. No, možná se vrátím asi k těm hezkým fotkám, který tady teda vůbec nebyly. Takhle, jejich úkolem je dostat ten balíček dovnitř, ne už ven. Tohle se mi poslední dobou ale hodně stává u zásilkovny. Když jsem třeba teďka dělal ten Temu, tak to tam taky nějak napasovali a mě to z těch Zboxů za boha nešlo vyndat. Tak já doufám, že to nebylo nic cenného, co se nesmí ohejbat, protože to už mi taky párkrát přišlo pěkně vohnutý. Ale nemělo se. Takhle, já si myslím, nebo doufám, že ta silnice ještě není hotová. Protože kdyby jo, tak to bude pěkná silnice smrti, kámo, hlavně pro ty auta. Vem si, že prostě jedeš a najednou uprostřed silnice, vole, je takhle vytelený kanál, který nekanáluje, protože smysl tohohle z toho je, aby to odvádělo vodu. Takhle, ono ta vodu odvádět bude, ale nejdřív tam musí být 20 cm. A já když se koukám, tak on je to i opodal, takže evidentně je to na celý té silnici. Můžete mi říct, proč by tohle někdo kurva dělal? Kámo, já jako se nepovažuji za úplnýho perfekcionistu, mám jako věci rád srovnaný, ale je to v restauraci, kámo, já bych tam v životě nevlez. A podle mě to sere i ty číšníky, ne kvůli tomu, že to je na kraji, ale protože se na to každý den 1000 lidí ptá. Hej kámo, vem si, že jsi v práci, kde tvojí prací je to sbírat objednávky a pak je dávat. A místo toho se tě 50 lidí denně, a věřím, že minimálně tohle číslo, a každý den zeptá, proč ten lustr není ve prostřed? Na druhou stranu, možná kdybych byl ten čišník, tak bych si zkusil zahrát takovou hru a pokaždý se snažil vymyslet jinou odpověď. Ale tohle je hrozný. A nebo když ti šéf řekne, že máš 10 minut na to připojit ke sloupu telefon. To je hrozný, vole. Ale zase na druhou stranu, co nespraví izolepa, spraví víc izolepy. A kámo, teď jsem si všimnul, ty vole, to je prase. Ona ta izolepa je i na těch tlačítkách a někdo si dal s tím takovou práci, že to vyříz, aby ty tlačítka se daly zmáčknout. Kámo, do prdele to nemohl přišroubovat nebo něco. O co, že ti to budou lidi trhat? Takhle, neříkám, že já bych to udělal. A kdyby tam tak na mě smutně koukal, tohle je fakt strašný. Ne, u těch spodních čísel už se s tím nestaral, kámo. Ty horní tam ještě jo, ale v těch spodních to prostě přelepil a má to v píči. Myslím si, že stavby vedoucího by tady požární hlídka asi nepochválila. Tohle co má prej být nouzový schodiště. Hele, nevím kam je nouzový. Na druhou stranu, plameny ti do toho spodku stejně asi nedostanou, takže já si myslím, že to je v pohodě a účel to plní. Pak ti možná zbývá z toho jenom seskočit. Kámo, what the fuck, man? Počkej. Já to tam úplně vidím, vole. Že ta krásná lampa, stylová, tak ze zhora tam vede ta tyč a ona je přidělaná k tomu vršku, jenže ty už tam pak nepřiděláš tu zářivku. A by the way, přesně tyhle si zářivky, tak já používám do světel. Oni to jsou 500 watovky, oni opravdu osvítějí. Já myslím, že týpek tady přecenil svůj on si táhne barák? Ty vole, děláš si prdel. Já jsem jako párkrát potkal nadrozměrný náklad. Jednou dokonce takovej, že museli odmontovávat značky. To jsme v jednu ráno jeli z Brna do Prahy a ve Žďáře nad Sázavou tak normálně stěhoval velký nákladák loď. Ale ne jako člun, loď. A kámo, já jel za ním snad hodinu, vole, přes to město a já jsem úplně hledal uličky, kudy je můžu předjet, ale oni jeli tak blbou rychlostí, že to prostě nestihl je předjet. A úplně si pamatuju, že oni prostě jeli fakt hrozně pomalu, protože každou značku museli odmontovat. Tenhle se s tím nesral. Ten to prostě vzal. Já vím, že některý baby si z účesu dělají fakt zajímavé věci, ale že by si z toho někdo udělal samopal, nebo snajperku, nebo co to je. Kámo, proč by s tímhle někdo chodil po ulici, ty vole? Já chápu, je to stylovka, ale zase, jako, nemusíš tam mít všechno. Podívej se na mě, já tam třeba nemám nic, to je fakt hrozný, ty vole. Pokud to teda není na nějakou soutěž, nejspíš americkou, vojenskou, přehlídka na střední školu, ty vole. Kámo, co to je? Jak se ti to auto dostane na takovejhle dřevěný plot, to musíš být fakt umělec. A jako další věc, co bych chtěl vidět, kdo dělal ty ploty, protože to je dokonalá reklama. Kámo, jestli ten plot udrží takovýhle auto, tak ho chci taky. A to nemám barák. Jo, udělal bych to. Zas bych šel kolem a jenom, prosím vás, ale tady nemůžete parkovat. Já jsem zrůdal. Tohle je super. Jak se ve vejšce mění žárovky, jak to má v té držce ještě. A nejvíce mi líbí, jak ho dole jistý týpek na těch štaflích a nahoře to borec drží. Zajímalo by mě, jak se na to dostal. Jestli už to takhle drželi a on si potom vyšplhal, nebo to měli opřený o ten barák a ten borec si pak řekl, hele, já benčuju, takže tě pak takhle klidně zvednu. Tady je snad všechno špatně. Já tam hlavně ani nikde nevidím díru na tu žárovku, to s ním budou muset nějak hejbat. Kámo, tam stačí, aby jednomu z nich se udělalo blbě, dostal křeč nebo cokoliv a nahoře ten týpek by fakt
mohl reálně z toho pádu umřít. Ještě vole se žárovkou v držce, která by se mu tam zabodla, kdyby spadnul na hlavu. No tak to ale what the fuck? To nemyslí vážně. Na tohle to jsem viděl moc filmů, abych se vůbec k tomuhle přístroji jenom přiblížil. Jaký to je idiot, ty vole. Vezměte si, že máte drtičku větví. To by vás úplně rozsekalo jak nic. A teď se vám tam ta větev zasekne a vás nenapadne nic jiného, než to začít prošťouchávat nohou. Já předpokládám, že to nechal zaplít. Tak to je kretén. No musel to nechat zaplít, protože kdyby to vypnul, tak by to asi spíš vytahoval ven, než to dával dovnitř. Hoši, vole, tahle fotka by se hodila i do videa, proč ženský žijou díl než chlapi. Je nejlepší řezat strom, když o ní máš opřenej žebřík. Ty vole. Nicméně aspoň tady nespadne z takový vejšky. Já si říkám, jestli ty lidi fakt jako přemýšlej, co dělají, protože to mi neříkej, že je někdo fakt takový debil, že si o nějaký strom opře žebřík, teď si na to vyleze a začne ho řezat a říká si, tyjo, to mi to ale dobře drží. Já z toho nemůžu. Hele, ale furt lepší, když je takhle dole, než kdyby si vylez až nahoru a tam to začal řezat. To by pak byl pěkný pád. Tak těm lidem mrdá, nebo co, kámo? Já chápu, že když se ti něco vyjebe na autě, tak si to potřebuješ opravit, ale možná bys mohl jít do nějakého servisu nebo třeba na jámu, ale nedělat to takhle na zahradě. Mně se líbí ještě, jak to má prostě podepřený, aby se mu to tam nezarilo do té země. Jako asi to je bezpečný, ale já bych po to auto teda nevlez. Nicméně vypadá to, že tam má zajištěný úplně všechno, aby se mu neodřel lak, tak tam má kdo ví co, nějakou kabelku, ale ty vole, jak mu to drží jenom za to jedno kolo a na tom kole za ten jeden paprsek. I když věřím, že toto auto udrží. Taky si říkáte, že všichni tyhle lidi by mohli být dobrý aspiranti na Darwinovu cenu? Tenhle týpek opravuje klimatizaci ve 22. patře. Zvenku. Bez jištění. Víte, co je nejhorší, že podle mě má výplatu třeba 10 korun na hodinu. A možná ještě to, že to opravuje kladívkem. Takhle já doufám, že má aspoň 3 koruny příplatek za to, že pracuje v nebezpečném prostředí. To je nejlepší, vám nefunguje klimatizace, vole, úplně kdo ví, jakým patře, někoho si pozvete a on prostě jenom otevře okno, takhle vyskočí. A vy si říkáte, co se to kurva děje? Hlavně jak je tam opřený jenom o tu jednu nohu ještě bez těch bot, ty vole. Takhle se drží, takhle je opřenej a to je všechno. Je z téhle fotky úplně blbě. Poznáte, co je na téhle fotce špatně? Takový to, když nemáš dost dlouhý žebřík, tak tě nenapadne nic jiného, než se ho opřít o střechu. Hoši, vole, to je hrozný tohle. A tak zase ho jistí, takže tam je to určitě bezpečný. A předpokládám, že si pod sebou neřeže tu větev, která by the way nejspíš spadne na tu střechu, takže ji asi rozfláká. Podle mě otázka, která by u téhle fotky měla zaznít, je, jestli zemře jeden nebo oba. Tenhle týpek podle mě říká, prosím tě, řekni mi, na co ty potřebuješ ochranný brejle. Dělal tady se mnou týpek, který byl slepý až ve 40. Já si říkám, jestli náhodou se tenhle týpek nepotká s nějakým jiným borcem, co dělá stejnou práci a říká mu, kámo, taky když to děláš, tak ti tak pálí obličej. Ne, proč? Tohle musí být hrozně nepříjemný, hlavně pokud se ti nějaká ta železná pilina dostane do voka. To nechceš. A taky se mi líbí ten týpek, který tu fotku vyfotil. Debil. Místo, aby mu šel třeba poradit. Takový ten pocit, když se ti skříň nevejde do schodu a musíš ji prostě vytáhnout někudy jinudy. Řekněte mi, co by se asi mohlo stát špatného, když z patra stěhujete těžkou dřevěnou skříň po 2 spojených štaflích. A ten dole na to jenom čeká, vole, a jenom. Tak kluci, hoďte mi to, já jsem ready. By mě zajímalo, do jakého auta to tam pak chtějí narvat. Ale na tom obrázku to vypadá, že aspoň tu dřevěnou skříň obalili nějakou strečkou, aby se jim přece nepoškrábala, až jim z toho prvního patra spadne. Můžete mi říct, co to vymyslel za konstrukci, že na tom pak takhle stojí? Oni prostě nemají velký žebřík, který by ho to jenom opřel. On si tam musí dát dolů štafle, na to takhle prkno, na to takhle dřevo a přesto takhle další štafle. Jako jedno si mu musí uznat, je to kreativní. Jednou bych chtěl mít takovou víru, jako má on ve svoje lešení. Já nevím, co to je za přístroj. Předpokládám, že kdyby to bylo zaplý a scharmslo by ho to, že by ho to zabilo. Nevím, jestli to ten papír spálí, nebo ho to nějak stiskne, nebo to omotává nějakýma promazama, ale asi bych tam takhle nelez. Mně přijde, že ty lidi vůbec nemají žádný pud sebezáchovy. Jako takhle upřímně, vy z vás byste do něčeho takového vlezli. Ty nevíš, jestli to tam někde hodí zkrat, nebo se to omylem zapne. Na to jsem viděl moc dílů Nezvratného osudu. A myslím, že tomu týpkovi by to asi někdo měl pustit. Co to kurva je? Opravdu ten týpek dole drží ten žebřík, místo aby ho. No, on asi nepodepře, protože ten žebřík je krátký, ale what the fuck? A jako to, co to opravuje za dráty? To není elektrika, ne? Co to je, ty vole? Tu židli tam má jako k čemu, vole? Když je unavený držet toho 100kilového týpka na tom žebříku, tak si k tomu sedne. Jako je hezký, že mají helmu, ale já si myslím, že tady je všechno špatně. Takový to, když je 50 a naproti vám se přistěhuje 25letá sousedka. Co je Tarzan? Je moc horko na to, abys byl zajištěný. Ale tak co, třeba je to Tarzan v důchodu. Takový to, když si týpek ještě před řezáním toho stromu dělá 10 kliků, aby se napumpoval sval.
svaly. Ale on tam opravdu není zajištěný, ne? On tam opravdu je jenom rukou, kterou drží tu motorovku, opřený o tu kládu a to je všechno. Asi bývalý mariňák. S tou svářečkou se nám tady rozmohl takový nešvar. Kámo, on reálně ty brejle má 20 cm od hlavy. To tam má hnedka položený vedle toho černého kabelu. To je takový problém si je prostě nasadit, zabere ti to reálně o vteřinu navíc, místo toho, abys to svařoval a zavíral u toho oči. Víte co? Já bych byl docela rád, pokud máte taky nějaký podobný práce, kde se můžete dostat do nějakého nebezpečí nebo do takových situací, jestli byste mi vaše nějaký historky napsali sem do komentářů. Fakt mě to zajímá, jestli v práci máte někoho, kdo to dělá úplně stejně. Případně, jestli se někomu už něco stalo. Já nejsem řidič náklaďáků, o tom nic samozřejmě nevím, ale já mám jednu technickou. Neměl by ses od toho kontejneru nejdřív odpoutat? Kámo, vem si, že si tam zacouváš s tím kontejnerem, ty tam takhle čekáš, ten jeřábník si řekne, jo, tak už je tam jako dlouho, asi to má odpojený a začne tě to zvedat. A ty seš v té kabině, vole, čumíš do toho telefonu a najednou se to s tebou začne celý hejbat. Já se docela divím, že se to teda neurvalo. Každopádně ten návěs má dlouhý, tak předpokládám, že ty kontejnery nějaký už tam asi odbavil. Každopádně týpek píše, že to byl jeho první den v práci. Hele Borče, něco mi asi říká, že to byly tvůj poslední. Na druhou stranu nevím, jak dlouho pak trvá, než ten návěs zase připojí zpátky, takže ti možná jenom chtěl šetřit čas. Já nevím, proč mi tahle fotka připomíná mýho tátu. Teda jediná výjimka je, že můj táta nenosí žabky. I tak si ale myslím, že si vzal sandále, když čistil střechu u nás na baráku. To je, vole, naši bydlej v baráku, který má 6 dalších bytů, má to 3 patra a oni bydlej úplně nahoře, takže tam mají střechu a vím, že táta chodí čistit okapy. A dost pochybuju, že má nějaký jištění na té střeše. Opravdu si ten týpek opřel žebřík o jeden drát, aby opravil jiný? Co to je, vole? Neříkej mi, že to má jenom nějaký telefonní dráty, že to není elektrický. Vždyť je to zabije, ne? Já se budu muset zeptat u Marty v rodině elektrikářů, protože mě tohleto absolutně nedává smysl. A co tam vůbec dělá, ty vole? Z téhle fotky má i můj strach z vejšek. Já nevím, nebylo by lepší instalovat tu klimatizaci zevnitř možná? Neříkej mi, že tam nezafouká trošku vítr, tak to s tebou musí házet jako kráva. To je strašná vejška a ty tam sedíš, vole, ani tam se nemáš o co opřít, nic tam není, prostě je tam jenom takhle platforma, mně by se okamžitě zamotala hlava. Nebo může fouknout a může tě to odhodit. Si dělaj prdel, ne? Ty vole. Tohle je asi jedna z věcí, do kterých bych v životě nešel. Ono obecně, abych třeba nedokázal pracovat na jeřábu. A já mám kamaráda, který pracoval na jeřábu, já jsem se ptal, kámo, ty nemáš strach z vejšek? A on, máma, to si zvykneš. Na to bych si nezvyk. A on ještě makal na těch fakt jako těch velikých, a nevím, jestli to jsou 60 nebo 70 metrový jeřáby, úplně ty obrovský, kde ty ani nevidíš, vole. To je Ježišmarja, já se na to nemůžu ani dívat. Já bych možná radši vojel pavouka, než jako dělal tu práci. Takový to, když to máš vepředu moc těžký, tak potřebuješ zatížit zadek, hoši. Ježíš, to je skvělý. Mě by zajímalo, jestli to jsou jeho spolupracovníci nebo úplně random lidi z ulice. Že prostě týpek se snažil zvednout ten kámen, najednou se začal převažovat a říkal, hej chlapi, můžete mi prosím vás na chvilku vlízt do zádu? Já tohle jenom potřebuju tamhle hodit. A jo, do tohohle bych asi šel taky. To je docela prdel, to vypadá jak sranda prostě. Takhle, nesměla by mě u toho samozřejmě vidět moje mamka nebo Marťa, ale věřím, že bych si to užil. Protože tady neumřeš prostě. Tohle je takový to relativně bezpečný, že maximálně se hodíš vozem, nebo se to s tebou převrátí. Ale nespadneš, vole, ze 40 metrů, nebo tě nesesmáhne prout. Vole, on to má přidělaný za kouli. A o něco to zvednul. A co to tam má, vole, v té ruce? To má vapku? Nebo já nevím. Já si fakt říkám, že ty lidi se prostě nebojej. Nejsem Američan, vole, možná to tam je normální tohle. Jako jaký musíš být umělec, aby se ti tohle povedlo? Podle mě musel jet s tou korobou a mít ji zvedlou, nebo si to nedokážu jinak vysvětlit. Protože samo se ti to nahoru nedostane. A tyhle si cedule jsou v nějaký vejšce. Každopádně pro toho řidiče náklaďáku to mohl být dobrý zážitek, že si prostě jedeš a najednou to s tebou úplně extrémně škubne. Ale já myslím, že on je tam vzadu, ne? Že nakonec jel dál a sjel tamhle ze silnice. Hej kámo, na té silnici zase něco ztratil. Já jsem říkal, jak v té Americe prostě občas převážejí ty baráky, že se jim určitě muselo někdy stát, že jim tam nějaký zůstal na té silnici. Nechceš tu 4proudovku tímhle s tím ucpat. Kámo, vem si, že jedeš v autě po dálnici a najednou před tebou začne padat z nějakého přívěsu dům. Asi bych si pěkně nasral do kalhot. Každopádně volat pak tomu šéfovi, proč přišel pozdě do práce, si myslím, že by byl úplně zlatý. Něco mi říká, že ten týpek asi není úplně nadšenej. Doufám, že to není to, co si myslím, ale asi ne. To nebudou hovna, že jo? To bude prostě jenom nějaký bahno. No, jenom nějaký bahno. Ono, když koukám, kolik ho nad něj vysypal, tak to budou taky stovky kilo. Tohle to asi jen tak neumeješ. To je strašný. Jak se tohle co stane, ty vole?
Protože on byl vepředu. Toto někdo měl jako úplně plný bahna nebo něčeho a prostě to zadub. A ono to bahno se tou kinetickou silou vymrštilo dopředu. No asi jo. Nezáleží, jestli to vypadá nepohodlně. Hlavně, že to je funkční. Tady je asi všechno špatně, ty vole. Na jednu stranu si ale říkám, proč mu podpírá ten zadek, když on tam vyloženě jako je zaháknutý. I když takhle, když vidím, jak je zaháknutý, tak se divím, že ještě nespal. Každopádně nevím, jestli bych dokázal podat 100% pracovní výkon, kdyby mě někdo do prdele spal prkno. A ty vole, já úplně vidím, jak mu to tam dával a on si tam nechal koule. Jako kámo, jestli ti to bude držet, tak ty vole. Jak to tam má úplně přidělaný tou izolačkou. Jako je fakt, že mu asi nikdo neřekl, že to není na tenhle typ televizí. Hej ty vole, jestli to tam drží, já bych to chtěl vidět, jak to vypadá v realitě. Že prostě přijdeš do toho pokoje a tam na zdi je pověšená takhle tlustá televize. Haha, to je skvělý. Ježíš, tak tohle je super. Ale jako chtěl bych mít odhodlání a sebevědomí tohohle z toho týpka. Dělá si kozy. Ježíš, tak tohle je skvělý. Kámo, ten šuplík tam ještě danej, to je top. Mě by teda zajímalo, co do toho asi skovává, možná nějaký papíry, protože si nedovedu představit, že by tam bylo cokoliv jiného. Ví o tom, že by bylo mnohem jednodušší, kdyby to prostě udělal rovně a takhle by se mu tam vešly třeba 2 nebo 3 šuplíky. Opravdu to musí být ještě takhle na šikmo s tím křivým šuplíkem. Ježíš, to je úplně nádherný. Zase na druhou stranu třeba to tam udělal z toho důvodu, že když k němu přijde návštěva, tak si neměli o čem povídat. Já myslím, že tohle to nějaký ledy proboří. Co to kurva je, vole? O co se snažil? Kámo, já to nechápu. To jako měli přebytečný prkna navíc, tak si prostě řekli, že to tam dají. To je tak, když stavíš pilíře na střechu ze zbytku toho, co máš doma. Hej, tohle to je průser, ty vole. I vidíš, že prostě ty latě a ty prkna, který to podpírají, tak nejsou jednotný. Jako můžeš mi říct, kdo si reálně myslí, že tohle co bude držet? Hele, jako neříkej mi, že mu tohle co někdo skolouduje, teď je to strašný. Ne. To je přesně takový to, že někoho poptáváš a pak zjistíš cenu a říkáš, ty vole, přece ho nepřeplatím, teď si to dokážu postavit za polovinu. No, akorát ti to pak spadne na palici. What the fuck, tak se posral. To mi fakt chceš říct, že někdo tohle a ještě jako třeba na své bydlení, vole, že si to postavíš a říkáš si, jo, doufám, že tady budu vychovávat děti. Jako já nejsem odborník na stavení střech, ale možná by to nemuselo být dělaný z tolika latí, ne? Ale pokud si reálně někdo zaplatil někoho, kdo mu to takhle udělal, to je normálně o kriminál, ne? Vždyť je to strašně nebezpečný. Jo, tohle to vypadá naprosto bezpečně. Jako já chápu, že tam někdo třeba kvůli jedné díře nechce stavět lešení, ale tak mohl bys být zabezpečený trošku jinak, než že ti kamarád drží tričko, který by the way vypadá, že každou chvíli rupne. Já úplně vidím debatu toho zdravotníka. Dobrý den, tak jsme tady, jak se to stalo? No, kolega si kupuje trička z Temu. Jako na druhou stranu tady aspoň ten člověk vyřešil nějaký problém. Předpokládám, že ta krabice je tam kvůli tomu, že ta klimatizace fouká, ale polovina toho studeného vzduchu tou krabicí pak jde do toho pokojíčku. Jako, já nevím, vole, jak jinak to vyřešit, tohleto. Můžeš to maximálně udělat tak, že si nastavíš nějaký větrak, který pak bude ten studený vzduch foukat do toho pokoje, ale jako je to hnusný, já vím. Ale je to efektivní. A ne každý má prachy na to, aby si tady do každé místnosti hodil klimatizaci. Za mě jo, je to jako hrozný. Tak když přijde návštěva, tak si to prostě sundáš a dáš to do prdele. Ale za mě tohle hrozná stylovka. Možná bych vzal to dítě a řekl mu, ať tu krabici nějak zkrášlí, ať to aspoň vypadá dobře. Nebo bych ji natřel na bílo, já nevím. Ale tohle se mi líbí. No tak to si dělej prdel, ne? Zase jako na druhou stranu určitě to je mnohem levnější řešení, než tam stavět sloup. A já si tady říkám, není těch štaflí málo? Kolika tady napočítáme, jo? Já jsem tady napočítal 8. Na druhou stranu, když se na to dívám, ono to vypadá, že to asi drží. Pokud s tím teda trošičku nezatřeseš. Ale jako muselo být hustý, že ten řemeslník si táhnul ty vole 8 štafle do toho auta a ta manželka se optala, prosím tě, co s tím budeš dělat? A borec, že jde montovat jednostřešní okno. No úplně nevím, jestli bych ho jako manželka k tomu pustil. To jsou takový motivační schody, protože prostě musíš mít po 60 kg, pokud se chceš dostat z baráku. Já se docela divím, že tady na té stěně nejsou vidět podrážky, protože kdyby to takhle bylo v mém baráku, tak já bych se to snažil přeběhnout jako ve Spider-Manově jedničce. Takový to, když stavíš schody a dojde ti barák. Hele, jako elektřina je drahá a pokud ti tam na balkon svítí sluníčko, já myslím, že to je využitá příležitost. Takový to, řekni mi, že doma pěstuješ marihuanu, aniž bys mi řekl, že doma pěstuješ marihuanu. Tyhle, jako dělat to, aby prostě ty úřady na mě nepřišly, že tady mám trávu, abych neměl tak velký odběr energie. Mě by reálně zajímalo, kolik tyhle ty panely dokážou ty energie vyvinout. Jestli se to jako třeba fakt vyplatí, nebo je to úplná zbytečnost. Vy, co máte třeba panely na baráku, tak dokážete s tím zásobovat elektřinou celý dům. A kolik těch panelů musíte mít? Protože předpokládám, že to asi nekupujete v Unihobě a v Hornbachu. Jako nevím, o kolik ti to ohřeje vodu, ale za pokus to asi stojí. Možná když si tam dáš fakt malý čůrek, tak by ti to
Ne, to je blbost, vole, to ti neohřeje vodu. Moderní problémy vyžadují moderní řešení. Já si říkám, jestli náhodou není levnější sklo místo toho, aby si tam přilepoval iPhonea. Každopádně, pokud se mu to stalo tu cestu, tak chápu, že to sklo nesehnal a potřeboval to nějak vyřešit. Tohle je strašný pankáč, ty vole. Jako na jednu stranu tady to vypadá, že si ten záchod opravdu musí zasloužit, ale na druhou stranu, kdybych tam seděl a věděl, co je pod těma děravejma schodama, tak bych tam asi ty nohy nestrčil. I když na druhou stranu ty už na tom hajzlu sedíš, takže nevadí, že když je někdo chytí, tak se posereš. Ale ne, vole, asi místo tohle z toho bych si prostě vybral nějaký nejbližší křoví. A je mi jedno, kdyby to bylo někde v centru nějakého velkého města. Co to je? Kámo, tady se někdo vyřádil. Jako takhle, když se dívám na ty schody, tak přemýšlím, jak jinak to vyřešit a nevidím to v tom. Hledat ty skobičky takhle udělat všude, ale i tak je to úplně debilní. Prostě když ti nevyjde to patro, a tak zase si říkám, jaký debil to stavěl, že to udělal takhle blbě. Nebo to si bez nějaký projektový dokumentace to patro dostavil potom. Jako tohle nechceš mít doma, když jdeš v noci a seš návštěva, tak se tam musíš zabít a přerazit o to. Hlavně protože to vede na záchod, ty vole, takže tam jde každý v noci. Jako na druhou stranu, když si tam položíš tlustou madraci, tak je to úplně v pohodě. Nicméně tohle bych doma si nechtěl, úplně toho nejsem fanouškem. Každopádně psali tady, že v Africe jsou třeba takovýhle postele docela běžný, protože prej tohleto udělat je levnější, než si na tu postel pořídit třeba železný rám. Jako nevím jak vy, ale na tohleto by mě v životě nikdo nedostal. Ty vole, neříkej mi, že i sice v tom minulém století před nějakýma 60 lety ty lidi nenapadlo mít nějakou bezpečnost. A to je tohle ještě ta lepší fotka, protože jsem viděl fotky, kde třeba ty mámy takhle drží svoje dítě a normálně na tom jedou. Že opravdu ty idioty v té práci nenapadlo, hele, možná nějaký pás bychom tam třeba dát mohli, ne? Nebo nějakou klícku. I když na druhou stranu si asi říkám, že v té době si ty lidi říkali, proč bychom to tam dávali, tak snad ty lidi nejsou idioti a nespadnou z toho. Že opravdu dřív se prostě takhle přemýšlelo, že člověk není idiot a prostě mu dojde, že se má chovat bezpečně. Kámo, teďka by za to byly takový žaloby a ty lidi by možná některý z toho padali na schvál. Jako jo, na jednu stranu chápu, že ten vylitej benzín chceš prostě něčím poprášit, ale můžeš u toho aspoň přestat kouřit to cigáro. Kámo, to je hrozný. Už jenom to, že to cigáro má na pumpě, ale ještě, že to má u toho vylitýho benzínu. Ten kočičí píseček se tím určitě nenasákne a když bys tam to cigáro hodila, tak by to taky určitě nezačalo hořet. Co uděláš, když odejde inspektor bezpečnosti práce? Jako kámo, jasně, vypadá to divně, ale tak pokud to neřídí idiot, tak si myslím, že seš v pohodě. Můžete to sice zmačknout, můžete hodit do toho betonu, ale když tě hodí do toho betonu, tak neumřeš. Když tě zmáčne, tak to je něco jiného, ale určitě ti to ušetří hromadu času, že tě prostě jenom takhle táhne podél toho betonu a ty to rovnáš. A jako za mě, proč ne? Vždyť to je stylovka. Počkej, to si děláš prdel, ne? To není reálný, vole, tohleto, že ne? Jako opravdu někdo vyřešil elektriku tak, že natáhl 2 ocelový dráty, na to položil žárovky a do těch drátů pustil elektriku a kdokoliv si na to může šáhnout. Borec píše, že to je v malý vejce a že na to normálně takhle klidně došáhne. Jak tohleto projde skrz nějakou bezpečnostní kontrolu, teď je to v práci. To je normálně v administrativní budově. Já chápu, že kdyby se to někdo udělal do sklepa, tak mu na to nikdo nepřijde. Ale ne v kancelářích, pro boha. Ježíši Maria, to je hrozný dneska. Co to tady je za lidi, ty vole? OK, dobře. Máme tady vítěze Darwinovy ceny. Tohle je podle mě největší idiot. Týpek, který pracuje na téhle drtičce, tak polední pauzu tráví tak, že se sková do stínu. No akorát přesně do toho místa, kam do té drtičky dáváš ty větve a další sajrajt, který ona rozemele. Jasně chápu, jestli seš sám a nikdo jiný než ty si to nezapne, tak dobře no, ale prostě... Kámo, předpokládám, že tam asi nebude nějaký skrat, že se ti to zapne samo, ale na to jsem viděl moc dílů Nezvratného osudu, abych tohleto udělal. Na co to kurva čumím? Co to je? To vypadá, jako kdyby se někdo snažil stavět požární žebřík, ale ze zhora dolů. Kámo, on tam reálně stojí na těch věcech a přidělává tam tyče. Někdo by řekl, že nemá helmu. Já myslím, že tady by mu bylo úplně k ničemu. Ono, když se podíváte, kolikátý to může být patro, tak je to třeba 6., 7. patro. Z toho padat nechceš. Takhle, ono už je to asi jedno, jestli padnej ze 4. nebo ze 7. patra. Ale do prdele, kdy ten chlap není ani jištěnej, on se fakt jenom drží v nějakých rukavicích, venku -1, takže mu to může uklouznout. A Boris ti prostě ze zhora dolů staví požární žebřík. Pando, já doufám, že se vám tohleto videjko líbilo. Můžete to poslat svým kámošům, ať se taky pobaví. Tady se nicméně můžete podívat na další videjka, nebo se taky mrkněte na moje Hero, kam pro vás přidávám pravidelně obsah. Ať už to jsou prodloužené verze vašich oblíbených videí, nebo třeba hodnocení holek na OnlyFans. Najdete tam spousty tajných videí, které nikde jinde neuvidíte, takže se určitě mrkněte do popisku na Hero. Mějte se každopádně krásně, uvidíme se zase příště a ahoj.